Ghost of Tsushima hry, kterou hrajeme už skoro půl roku a ještě jsme ji stále nedojeli. Já se občas teda zahraju offscreen, řekněme, trochu málo, takže jsem, no, můžete vidět, trošičku počistil mapu, hlavně jedu ty vedlejší příběhy, které jako mi nepřijdou zrovna nic moc extra, aby byly na video, ale samozřejmě nemusíte se bát, že bychom skipnuli třeba Sensei, Ishikavu a tak dále, ty pojedeme určitě dále. S tím, že nevím, co jsem slíbil v předchozích dílech, protože já mám předtočeno, nevím, já mám momentálně asi ještě předtočených 5 dílů, které jsem nedal na YouTube, protože jsem prostě líný hovátko a prostě nevím, proč jsem to tam nedal. A celkově tady tu sérii jsem strašně dlouho nenatáčel a říkám si, hej, já bych si docela rád teďka po těch vedlejších úkolech a tak všeho a tak vším, co jsem právě teďka v poslední době dělal, tak bych si rád dal i ten hlavní příběh, abych se tak trošičku se dostal zpátky do toho, kde jsme byli, co bylo a tak dále a tak dále. Každopádně, hej, jo, nevím, co jsem slíbil dříve, možná, že právě čekáte na, nebo jste čekali něco extra bokem, ale bohužel my pofrčíme teďka, nebo dneska, hlavní storyline, která doufám, že nás úplně neutne, aby jsme se pak nemohli vrátit k vedlejšákům, protože to bych na jednu stranu teď docela opravdu nerad. Ale zase, jestli je tady třeba i šance, že bychom dostali nějakého lepšího koníka, tak já se vůbec zlobit nebudu, protože to je něco, co bych opravdu velice rád. Hezky se oblékla, výborně. Ty má ta páska přes oči. あいつは手下を従え港にいるよ。まず守りの穴を探さねば、その先にある藩の隠れ場もな。鳥にでもなれたら楽なのに、いいところがあったよ。闇が味方のうちに立とう。 Nepozorovaně, jdeme takovouhle akcičku už rovnou na Kotunchána, jo? Tyjo, abych pravdu řekl, tak v tom případě doufám. A tady asi nebudu mít cvrčky, co? Když je tady takhle hřbitov, tak jsem to už tady asi sebral, protože mi jich pořád zbývá 9, ale budiš. S tím, že třeba docela doufám, že tohle není už úplně finální mise. Protože třeba vzhledem k tomu, kolik tam toho zbývá, co se příběhu týče, tak je to fakt docela. Ale když se tak vezmu, tak málo kdo jakoby Ghost of Tsushima dohrál, ačkoliv teda jako lidi jsou z té hry nadšený, tak je pravda, že je to tady docela nářez, no. Ty krásu, a tudy se mám proplížet jak jako. Tudy se mám proplížet jak, no musíme tudy, no. Aj. Bude to tudy takhle nějak. Ne, to nebude ani tudy takhle přelíst. Co, tak uděláme pich. Jo, jedna pich. Přesně to, kvůli čemu jsme se stali vyhnanci z našeho samurajského světa. Kvůli pich, tak tady uděláme další pich. Alespoň máme docela slušnou kamufláž. Díky té bílé barvě samozřejmě, ale předem jako to by se fakt proplížit ani za boha nedalo. Já doufám, že tahle celá epizodka nebude nějak zvlášť dlouhá, jsem chtěl si udělat dneska výjimku, pak se zkusím rozehrát na NHLka a právě zahrál bych si
NHL s tím, že bych asi nějaký natočil. Bych rád si odehrál tak dva zápasy předtím, než se vrhnu zase. Ten jumpík za mě trošičku jako nebyl nutný, ale... Mě to tady sviští, jakože... A do prčic. Já si myslím, že tady budu mít záznam nebo něco takového. Podle toho, jak mi to tady chrčí. Hele, zkusíme jich oddělat co nejvíc. Ty krása, tak už jsem si myslel, že to nedávám. A ti tam pindven, ty vole, jestli to poto. Už nem dostanu, tam možná právě bude ten záznam nebo tak něco. Zásoby, nic. Dvě sakra, tak... Že já to budu sledovat, tyhle tu světlušku ještě, kde je? Jo, tamhle dole je záznam a tam jsou tři. Takhle, ono se to dá, ale... No. No. No, hele, jak jsem říkal, zkusíme jich tady posunovat co nejvíc chodě. Kdyby náhodou. A ono u každého zmetka míň. Je tam dobře, tam jsou čtyři, to už mám po ptákách. Tady máme takhle jednoho fešáka. Tak pojď, já si to vezmu rád. Ten mongolský artefakt, ne záznam. Ještě doba na mléko. Protože jsou Mongolové kočovným a pasteveckým národem, jejich stravu tvoří zejména mléčné produkty a různé druhy masa, obyčejně podle konkrétního druhu dobytku, který chovají. I přesto však Mongolové jen zřídka pijí čerstvé mléko. Místo toho využívají kvašení k výrobě alkoholických nápojů, zpracované syrovátky, jogurtu a kumisu. Ty vole, jakou mlékovici, tyjo, nevím, jako jestli by to bylo úplně můj oblíbený alkohol. Myslím, hlavně si myslím, že kocovina z toho musí být jako opravdu lahodná, ale... Budiš. Ty už ses dodíval, doufám, že se ti pohled líbil. Ale tyhle, říkám si, no, to je taková mlékovice. To by nemuselo být možná, no, ty víš, ne, tyhle, ta kocovina tam musí být teda rapidní. Jak jsem říkal, zkusím jich sundat co nejvíc. Možná se mi to povede i vyčistit celé. Což bych se nezlobil. Znamená, říkám, mě by se víc vyplácelo dostávat XP za jednotlivý killy, protože... Že tady jsme to poklírovali docela slušně. Když to tak vezmem. Čut, to jsem vevnitř. Jedna kůže, děkuju. Aha, to je všechno, OK. Budiš. Ne. A do prči, co oni mají hafany. Máme problém, že tam jsou takhle, no že jich je tam pět v podstatě. Fakt jako, že průšvih. Ne. Kudy ta hra chce, abych já šel? Ježiši, skrť se, prosím tě. Jo, já se mám dostat do toho, jasně. Ne? Tady jsem takovým úplně... Dve, já jsem tady ale v hodně debilním úhle. No tak to jsem posral. To jsem hodně posral. Jaj, ksala, oni tam stojí takhle dementi u dveří, ty vole. No, já jsem je mohl zkusit, šípama oddělat a tam už jsem byl tak v tak strašně blbý pozici. A teď mám takový dementnosti tady vytvářím. Co, ty jsou aspoň všichni vykylený? Vypadá to, že jo, vypadá to, no dobře, ne, nejsou. Nejsou ani náhodou. Tybe, hlavně zase bacha. Pink. Oni si stejně všimnou, že jim tady pár zmetků chybí, takže I don't care. Pích. A švih.
výborně, výborně. Nebo bych se býval mohl i předlít za ně a zkusit... Tyve, to taky nebyl úplně špatný nápad, tyve, vzít si... Kdybych jim tady dělal takovou, řekněme, partizánskou záležitost. Bom headshot. Čuček to netrefím. Dobře já, mám to najetý. Jak už se zase vracím k té lukostřelbě, tak už to začíná jet. Výborně, tady máme už nastakovanou naši schopnost, kterou jsme získali, tuším, v Jarikavě během obrany. To, což byla za mě jako asi jedna z nejlepších misí, co tady byla, protože ta atmosféra, ta z té mise přímo sálala. A myslím si, že právě to už asi Ghost of Tsushima nezvládne srovnat, což je za mě teda škoda. Protože to bylo super, to byla fakt jako superová mise a celkově ona tam asi je hodně pomalá právě tahle schopnost, kdy jste doslova, nebo kdy vás to právě hodí do toho černobílého filtru a celkově úplně to změní celkovou atmosféru, alespoň teda za mě. Ty zásoby si vezmu, děkuji pěkně, já sice už nemám šanci zlikvidovat, ale z nějakého důvodu je pořád chci sbírat prostě. Koukám, jablek tady mají dost. Jo, aha, ono se sem dalo procpat zadní stranou. Lulv. Taru no nakami wa nan daro? Kayaku kana. Hana da. Doku you no. Hito to koroseru. Han wa hondo de tsukau tsumori da. Tsushima kara dashite wa naran. Kagaribi dai kara minato wo monomi shiyou. Saki ni itte. Tak šup. Lezem. Jako jestli nebude mít nikoho... To nemyslíš vážně, že má tolik těch květin? To se kvůli tomu teďka stalo chráněným druhem, ne? Podle toho, kolik toho vyzbíral. もうこの船の目指す印になってしまう。奴らなさったらつけよ。さあ、物見と行くか。こっちだ。でしょ?用意案が出るというのは。あの岩場からもうこの水軍を見て取れる。ヒアリがあれば船を真っ二つにできるのに。 Tyve, hvača, to není špatný. Strašně daleko.船着き場にも水軍にも近い。賢いね。ハーンは本土に向かう手はずがついておる。船には兵も火薬も積んであるだろう。俺の毒も対馬で止めねば火の元が危うくなる。大風がいつ来るかが肝になる。大風が来ればハーンは船を止めねばなるまい。 その時仕掛ける。船も積みにも壊してやる。そのためには兵器を盗まなきゃ。お主ならば安きこと。ふん。その後はどうする。小勢が猛虎の気をそらし、俺が港に忍び込む。そしてハーンを撃つ。いい策だ。では上学で司祭を決めよう。 Jo, aha, to je ND. No všechno. Aha. Já jsem teda čekal za dnešek trochu víc. Oj, ale jo, dobře, těch expů je pořád hodně. Těch expů z hlavní story je pořád sakra hodně.
A my máme ještě 15 minut, tak si tak nějak říkám. Ty vedě. Jo, tady je možnost si ho vybrat. S tím, že kontaktuje Lorda Shimura o hodně společného útoku. Tyhle, to vypadá jako hodně velký terno teďka. To vypadá jako sakra velký terno. Ale já chci toho, tyhle dáreček. Dorazil jsem na sledovaný místo, ale já nevím, kde je tady ten oltář na ně. Já tady to místo vůbec neznám. Tady je ten oltář? Ne. Doprčic. By měl vždycky stromek, pokud vím. Co ty mi chceš se ukázat? On ten pták většinou jako nechce ukazovat nic moc dobrýho a já tě nehodlám následovat, to mi přijde k prdu. Ale tyjo, když máme ještě tolik času, tak si říkám, mohli bychom si dát alespoň story sense Ishikavy, další část. My máme sice tady teda toho popičáka, ale... Ne, ty si počkáš, tyhle. Ctihodný duch, toto masku nosí válečníci, kteří získali úctu lidí. Kožek jak vypadá. Tak jo, tak to chci. Já, nemůžeme už vypadat hůř. Takhle, ono to k nějaký masce asi dobrý, ale tyhle, takovýhle knír si nechat na ruce, co si říkám, to musí být radost, cokoliv jíst. Si jednou rukou musíte držet ten knír hezky nahoru. A druhou až si vkládat nějaký ten pokrm do úst, já si říkám, to musí být neskutečná bomba. Hnedka kompletně špinavý, zadělaný. Ty jsi si říkal už, jo. No, v resence Ishikawa vlastně až tady takhle bokem. Well, tak se hod trošičku projedu, no trošičku více projedu, ale vás to nemusí zase tolik stresovat, protože to samozřejmě střihnem a dáme alespoň takhle jeden ten malej kousek s naším oblíbeným sensejem. Srandy jsme tady byli hned. Oh, come on. To je jak na schvál. To je fakt jak na schvál. Najednou tady není opičák, že jo. Hele, já doufám, že je tohle on a není to nějaký. Není to nějaká story bokem. No, dobrý. Neříkej mi, že už se s ní teďka uvidíme. S tou jeho žačkou, co si ještě teda pamatuju. Ten Mura, jak je na něj evidentně naštvaná. Už ani nevím pořádně za co, on se k ní choval nějak hrozně, evidentně. Si na ní nestáhnul ručku nebo něco takového, nebo po ní nechtěl. Nějakou řekněme aktivitku. Jakožto platbu za jeho nesčetné službičky. No, i když si říkám, že asi ne. No, i když, hele, Bůh ví, rozhodně jako sensei Ishikawa je za mě taková docela i zajímavá postava a celkově ten jeho příběh je za mě docela zajímavý. O, tak tohoto jsme zvrtali teda pěkně. Co ty jsi nějak zaspal, ty vole, už se ti tady stihl zabodnout dva kolegy. Výborně, sensei. Ty ježiši, já mu tu hlavu minu. No dobrý, ale sensei to zvládl líp. Sensei je lepší lučišník než já. Štěbne, hele, tam jsem jedno popravil. What the fuck, to mi jenom přišlo, nebo mu to proletlo hlavou. Nebo těsně vedle hlavy. Sensei, střílej. Legendární lučišník, tyve, minul ho tam, když mu stál pěkně. Asi píš, že nebudu, ale šípy si vezmu, děkuji pěkně. Výborně, protože já můžu... Můžu vlastně fatit sám, ty vole. Že to jsou tady ti trojtí zmetci.
Ty vole, ještě tam z toho hřebene. Nazdar. Hele, já jsem tady taky tím legendárním lučišníkem, jo? Sice jsem si na této misi mohl vzít Tadayoriho zbroj, když jsme u toho. Což jako hej, mohli no i když ne, já si myslím, že už je ND, ale mohli bychom si jinak brát asi Tadayoriho zbroj na tyhle ty věci úplně v klidu. Tak já si tady doplním, děkuji pěkně. Celá pěkně jsem to odstřílel, musím se pochválit. Že jo, asi jsem jeden šíp sám inkasoval, ale si myslím, že to nebylo zase až tak hrozný. Headshotky tam byly. Kam ty si, kam se mi zdrhnu? Kde je? Tady seš! Anata ga kakomareru to wa. Tomoe no oshie ga yoi no da. Wake wa hoka ni arimashou. Omoi ataru fushi ga mose. Tomoe ni shuchaku shi, mawari ga issai miete oranu kara de wa. Washi tote ayamachi wa okasu. Aite ga Tomoe yue, kokoro o midasareru. Ať tě mám přečtenýho, co to čumíš? To čumíš. Dono jona jaje des. Hej no oku a yumitori. Akashima no ačkoči de mura o osatte ol. Tomoe ga sono shiki o. A yatsu a vare ra o kudasu tame no tei no ii dougu yo. Zatím jo, hele, je možný, že by si nechal i tak. あやつは族の一味に加担したのだ。金のためにな。それが何だとおっしゃるのですか。まあ聞け。お主ならばその族を生かしておくか。あなたが先に襲ったのですね。そこらの族と同じように処したまで。弟子だというのに。ひいきするわけにはいかんからな。まず長尾博則。 No, možná už jsme zklamali. Možná. Když se tak koukám, nebo když jsem se tak koukal na koně sensei Shikavy, tak to, tak, tak to vypadalo. Tomoe wa deshi-iri o kokorozasu mae wa nani o shite otta no desu ka? Ayatsu no haha wa umugi no shounin no musume. Shichoya wa shiranu. Naze kiku? Koroshi wa ichinichi de naranu mono, tatoe yumi no sai ga arou to. Hito goroshi no chi ga nagarete oru toyoukoto da. Yak vidno, vypadá to tak, ale no. No, už se těším, až jí sundáme. あなたは刃ではなく弓を磨いた。弓の腕のみ、殺すためではない。どこに才があると。弓の弦は傷ついたものを蔵に固定させ、矢尻は小刀の代わりに肉を切る。つまり弓は刃にあらず。 Sošte buši, chtogoroši ni arat. Koně nám nějaký byl. What the fuck, tyve, ten přišel o tu hlavu, jak to mi neříkej, že mu to ustřelili šípem. No ale už se těším, až to moje čapnem. Myslím si, že by to mohlo být zajímavé. Alespoň nějakým způsobem vytvořený boss fight. Deši no togawa. Shimo owa neba narumai. Washi ga kiru. しかしあえて人殺しに育てたわけではないでしょう。弟子に取った時、あやつの闇を見抜けんかった。だからこそ恐ろしいのですね。煩わしいだけだ。ボイブルゾネブレムス、私たちなんか軽く時間。敵陣を調べ、短所を見極め、策を練る。両敵だ。
見るは二度、いるは一度。ここから歩こう。Že právě ty příběhy jsou možná i tak trochu zbytečně natažený, protože přeci jen 9 částí jsou takhle, ty první vypadaly suprově, to o tom neříkám nic, ale už se to začíná trošičku bavrat a myslím si, že tuto moje asi ani jen tak nečapnem. A furt jí nevidíme. Tak nám dostali sakra rychle jako. Nebudu lhát. Dobrý, rypando. Ještě ty rypni. Říkám rypni. Nazdar. Sestřel ho Ishikawa, sestřel ho. A Jin jako má superový reflexy, že je schopný právě na tuhle tu vzdálenost něco odrazit. Výborně, už nám zbývá na poslední. No to je jasný, že tady není. Možná už by nás právě odstřílela, jestli je vážně tak dobrá, jak o ní mluvíš. Tak jsem na ní stále zvědavější a zvědavější. No, ona tady vytváří takhle výcvikové tábory, jako by mě zajímalo, co všechno jí teda slíbili. その暁には石川と堺の首を届けましょう。巴だな。 わしの教えは、水泡に帰した。御決断を、止めるすべはただ一つ。言われずともわかっておる。ならば、証明してくださる。己わしを愚弄するか。巴は、このわしの宝だが、いざとなれば島のため切る覚悟はできておる。 それが死の務め。先の目録、修練場探しの頼りになります。裏切り者を成敗するぞ。堺、お主は太刀の腕も器量も備えておる。だが二度とわしを侮るでないぞ。 Dobyvatelské sny, tak paráda, máme alespoň za dnešek jsme byli, řekněme, relativně dosti produktivní. Koukám, už máme zase dva vody dovednosti, ještě dva nám zbývají, já si myslím, že právě dojedeme tohle a máme plno. Ty amulety na boje na dálku jako fakt nepotřebuji, ale dvakrát hedvábí, to je něco, co je fajn. Jo, to lhát fakt nebudu, jako to je fakt něco, co je sakra fajn. Z několika důvodů a to, že bych právě rád vylepšil některé věcičky, nebo spíš některé obleky tady, jo, takže musíme začít, teďka tenhle ten šestý a tady je pak sedmý. Jasně, takže já možná asi natočím hnedka další, s tím, že bych právě udělal tady 6-7, po případě, když bude čas, taky 8, ale když mohl jsem se vrhnout na tohle, protože to je přeci jenom
Je počkat, tohle je první část ze dvou. Tohle je první část ze dvou na halucinogenní šipku a pak je vlastně to její dojetí. No nic, hele, já bych to viděl, že bychom asi v téhle té části právě hodili. Nebo v další části bychom hodili asi Lorda Shimuru šestou část, po případě tu sedmou. V další bych buď to už se vrhnul na hlavní story, tam myslím si, že asi jo. Pak bychom to dělali babču. Během toho bychom možná zvládli, nebo přinejmenším ty další zase Lorda Ishikavu a pak možná i dodělali celou story a poté se vrhli na zbytek z příběhu. Tady máme Mnicha určitě, Nurio, kterému jsme nedali vůbec žádný prostor zatím, jsme se s ním krátce seznámili v rámci hlavního příběhu, což by chtělo, a pak samozřejmě Yuna, která je na čtyři části, což bychom možná mohli spíchnout v jedné větší epizodce. Ale nechci nic slibovat, protože sám nevím, co v budoucnosti bude, takže asi tolik k tomu. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, případně se vám líbil, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr, já se na vás budu těšit zase příště. Tudíž zdarec, dámy a páni.